pochopitelně ten dnešní závod nezajímají. Půlčasné pojedou ženy. Teď od této chvíle za 26 minut. Tam upálil hůl ten kretén. Jo? Takhle ono to je jednoduchý, jenom je to chlápné a je vymalováno. Lepší by bylo tak vidět na maňťách a tím hodně. Já teda moc nějakou, mám taky černý spodek a ukážu ještě. Co to je? Už ho vzal. To je on určitě. Jo, je to on. Zlatý byl bude předávat pan inženýr Zdeněk Bílek, zástupce firmy Sika. And the new leader of the fourth stage is in the pitch by Fiat performance by Crossfire from the Czech Republic, Lukáš Příběhem cukinku pomyslném, protože to byl fantastický závod, který se nestal Lukáš Bauer! Thank you very much, Lukáš! And good luck for the next stage tomorrow, actually, here again in Nové Město na Moravě. Ano, dámy a pánové, teď máte chvíličku zaběhnout na klobásku, na nějaký zvařáček nebo na něco dalšího, protože po tomhle úžasném, překrásném, famózním zážitku, kdy Bauer a Koukal byli první a druhý a dosáhli historického výsledku pro české lyžování, máme teď zhruba hodinku a půl pauzičku, my se vás s Robertem ozveme opět kolem třetí hodiny.